Roman Jebavý a Nicholas Monroe v prvním kole čtyřhry letošního Moneta Open podlehli slovensko-rakouské dvojici Polášek Oswald. Romane, jak hodnotíte dnešní utkání? Musím říct, že to bylo docela smutné utkání, protože jsme měli nějaké šance, nebyli jsme první, byli jsme vlastně 40-15 jednou, pak 40-30, neudělali jsme to, pak nás breakli jsme zpátky. A bohužel jsme prohráli 5-7 a druhý set byl vlastně se podobný jako ten první. Měli jsme teďka první game 40-30, pak jeden game 40-15. Neudělali jsme to, oni to teda zahráli všechno dobře, ale prostě to je x šancí, takže by se to mělo proměnit. Neudělali a pak nás to potrestalo, protože jsme jináš servis ze schody a vlastně to skončilo 3-6. Vyrovnaná bitva od začátku až do konce, co teda rozhodovalo? Rozhodlo neproměnění šance, ne? Oni měli míň a proměnili, já myslím, že měli víc a neproměnili. Ono je docela tady těžký jakoby hrát, musím říct, protože nevím, co to je za míče a za kurty, ale připadám se, jak kdyby se hrál nějaký 5000 nadmořský výšce, protože to nejde hrát vlastně víceméně se jenom servíruje, returnuje a čeká se, co bude dít. Nevím, nedokážu to, nechápu to, čím to je, protože to takhle hodně mě přišlo, to tady nikdy nebylo, ale je to pro všechny stejný, ale spíš oni výborně servírovali, takže to vyhovovalo jim a stejně jsme ty šance měli a neproměnili, takže se není moc na co vymlouvat. Zápas narušila taky pauza vynucená deštěm, nakolik to ovlivnilo průběh utkání? Já myslím, že vůbec, tak to bylo třeba malá přeháňka, nehráli jsme 5-7 minut, takže neovlivnilo vůbec.